Když miluješ, tak se válíš na zemi, protože ztrácíš pevnou zem pod nohy. Jestli miluješ, tak žiješ, a jestli ne, tak si jen kus zasraného polystyrénu, nic víc! Buď si v lásce, nebo v hovně! Muž lže svý ženě, žena lže svému muži, děti lžou rodičům, rodiče lžou dětem. Nic nás neuchrání před lží. My všichni jsme lháři. To je všechno takový pomatený, takový blud. Žádná svoboda neexistuje. To je prostě zasírání mozku, že máme patřit jen sami sobě. My všichni slyšíme šeptání koala ve svém srdci, ale někdy to nepřiznáme ani sami sobě. Tohle šeptání koala v mém srdci je pláč. Právě nastal moment, kdy můžeme poslouchat šeptání Boha v našich srdcích.